Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po nějakém čase profesor Oskar Krejčí. Oskare, vítej a přeji dobrý večer a jsem hrozně rád, že jsme se konečně domluvili na společném pořadu. Dobrý večer, snad to nepokazíme. Já doufám, že ne. Tak v první řadě, vážení posluchači, včera jsem při pořadu s Josefem Skálou dostal poruchu na telefon, že se nedalo volat. Dneska jsme na tom pracovali, to musím jenom dopředu říct, a zjistili jsme, že tam je závažnější problém, je to problém někde v nastavení tady v tom velkém přístroji, který to vysílání zprostředkovává. A na to musí přijít odborník, který ale nemá čas a přijde asi až okolo 25. listopadu. Tak prosím vás, nevolejte v druhé části pořadu, ale pište SMSky, ty fungujou. Je mi to hrozně líto, ale nedá se nic dělat. Technika vítězí nad lidmi. My jsme se to dneska celý odpoledne pokoušeli dát dohromady a naše síly na to nestačí. Tak, jsou věci mezi nebem a zemí. No právě, najednou mi přestali telefon a za boha. Vyměnili jsme telefon, vyměnili jsme takovej ten adaptér na to, abych se dalo volat do vysílání, nefunguje. Zkrátka je to někde tady v tom přístroji. A to no dobře. Tomu mi nerozumím. dobře. Tak, já jsem včera, jsme se bavili se s Pepikem Skálou, naším známým, a došli jsme k závěru, že jsme na prahu geopolitických změn. Ty geopolitické změny jsou, já si myslím, aspoň velkou částí zapříčiněný tím, že se začíná pomalu dedolarizovat svět jako rezervní měna. A to díky BRICSu, kam se už přijímá dalších 6 států a já jsem se dočetl, že 30 dalších se o to pokouší. Pan Štefec říkal, že už 50, tak nevím. Ale každopádně tím, že by se přestalo obchodovat na světových obchodech dolarech, ale v národních měnách, jaký to bude mít geopolitický význam a vliv vůbec na ten svět? Tak, jestli už to pokládáš za otázku, řekl bych, že ty geopolitické změny nejsou dány tou snahou přejít od dolaru k národním měnám. Ty jsou dány nerovnoměrným vývojem ekonomik nejrůznějších států. A v pozadí všech těch základních geopolitických změn, to znamená směřování od hegemonistického uspořádání k multipolárnímu, je neuvěřitelný ekonomický růst Číny. Tady se nám mění struktura světového politického systému právě v důsledku toho, že ta moc ekonomická, což se promítá samozřejmě i do vojenské síly Číny, je neuvěřitelná. Ta dynamika, dneska hlásili nové výsledky ekonomické Číny, jsou zase větší, než se očekávalo. Takže to je pozadí. Že? Proč to říkám? Není to žádná zlá vůle. Tohle je přirozený proces. Problém je v tom, že ty státy, které odcházejí z toho svého privilegovaného postavení, mám na mysli kolektivní západ, především Spojené státy, tak ty státy se s tím nechtějí smířit. Oni v tom vidí nějaké spiknutí, nějakou zlovůli a žluté nebezpečí, komunistické nebezpečí a Bůh ví, a Karl Marx ví, co všechno v tom nevidí, ale ten proces je objektivní a v dějinách jsme ho zaznamenali podskrát. Mm-hmm. A co je důležitý, ten proces je v zásadě nezastavitelný, jinak než velkou válkou. Ano? A součástí toho procesu samozřejmě je vytváření rovnoprávných vztahů. Dolar je symbolem nerovnoprávnosti. Mm-hmm. Ta multipolarita, které se směřuje, zdaleka nebyla dosažena. Ty geopolitické změny neprobíhají lineárně. To znamená, včera bylo 10 a dneska je 70 a pozítří bude 100. Ne, jsou tam zpětné vlny.
zpětné vlny. Slyšel jsem moc hezký, no, četl jsem už ani nevím, hezký příměr, bohužel jsem ho nevymyslel sám, že Spojené státy připomínají deseti bojaře. Oni v součtu jakoby ještě pořád vedli, ale v jednotlivých disciplínách prohrávají. Yeah. No, to znamená, já nevím, letadlových lodí mají pořád nejvíc, jo. Ano. Ale ta ekonomická dynamika Číny a Spojených států, to je v podstatě nesrovnatelná. To máš 11x víc cementu vyrábí Čína. Jo. Ano. No, to jsou nesrovnatelné data. Jo. Takže tady vidíš, že ten proces je nesmírně složitý, plný rizik. A pro nás jako členy toho kolektivního západu, teď nemyslím jenom stát jako kolektivní západ, ale my jako jedinci, ty, já, většina našich posluchačů, my jsme součástí toho kolektivního západu a naši představitelé se s těma proměnama zatím vůbec nedokázali vyrovnat. Vůbec je nevnímají jako přirozený proces. Místo, aby se do formování multiplárního světa zapojili, tak se tomu snaží s námi ji zabránit. A jeden z těch průvodních jevů toho přechodu k multiplárnímu světu je vytváření alternativních organizací, které nejsou ovládány tím kolektivním západem, především teda Spojenými státy nebo anglosaskými, dneska bychom řekli anglosaskými zeměmi. A těch organizací je vícero a jedna z nich, ta nejviditelnější v současné době, protože nedávno byl summit, jo, tak ta nejviditelnější je BRICS. Jo. To je organizace, která vznikla řekněme z ekonomických potřeb, i když na počátku bylo intelektuální poznání, že součet ekonomik těchto zemí velice brzy předběhne součet ekonomik takzvaných rozvinutých zemí. Když se podíváme na statistiky Mezinárodního měnového fondu, tak vidíme, jestli se to vzpomenu správně, v době, když se zakládal tak BRICS, tak to máme v 6. roce, 2006, myslím, přistoupila Jihoafrická republika, tak měl něco přes 22% podílu na světovém hrubém domácím produktu a loni to bylo 31,6%. Mělo těch pět států BRICSu podíl na světovém hrubém domácím produktu. Což je, a to je podstatné, což je víc než G7. To znamená, to je ta skupina takzvaných rozvinutých ekonomicky rozvinutých států. A je to strašně zvláštní, protože oni někdy říkají, že jsou to demokratické státy, není tam Indie, že? A když jsou tam ekonomicky rozvinuté, proč tam není Švédsko? Oni jsou to, je to parta států, které spolu mluvili za dvě studené válce a pokračují dál. Takže my tu máme nový typ organizace, BRICS, která jakoby připomínala Evropskou unii, ale zdaleka to není Evropská unie. Evropská unie je instituce, která směřuje k nějakému federálnímu uspořádání. Ona se tváří, že je unii, ale když si vezme třeba euro, tak to už je federální prvek. A ty snahy, já nevím, zrušit právo veta při definování zahraniční politiky Evropské unie, to je jednoznačně federální pokus, to není už unie. To, že se k tomu přihlásí některé malé země, jako je Česko, ústy svého prezidenta, to patří k absurditám současného světa, ale budiš, jo. To je prostě ten proces, ta intenzita integrace Evropské unie dokonce vede k tomu, že někteří politologové tvrdí, že se tu vytváří úplně nový fenomén nadstátní stát, jako by se dalo by se říct. My vidíme i tady výrazné zpětné vlny a vidíme i, že někteří federalisté evropští se lekají toho, co se děje v Evropské unii, což platí mimochodem i o mě, protože já jsem přesvědčený federalista, ale
jako nechat si vládnout lidmi, jako je Ursula von der Leyen, tak to může chtít jenom opravdu sebevrah. Když si trošku odbočíme od BRICSu, tak já nevím, jestli jste někdo měli možnost si přečíst nebo vyslechnout ten projev Ursula von der Leyen na Evropském parlamentu, ten poslední, plný sebechvály. A když si uvědomíme, že za její vlády nebo v posledních období, když to vezmu do šířky, selhání v migrační politice, selhání v covidu. Jo? Ona se nám chválí v tom projevu za to, jak Evropská unie zvládla covid. No co zvládla? Nic. No absolutně nic. Jo? Když se podíváš, ani roušky nebyly schopny obstarat, ty země mezi sebou soutěžily. Když přišly farmaceutické firmy, tak zcela podlehli konkurenčním tlakům, že to soutěžili mezi sebou jednotlivé země, kdo víc těch vakcín utrhne. Soutěžili mezi sebou farmaceutické firmy, zabíjeli třeba ty vakcíny z východu, že to jaký pak zvládnutí. Že? A teďkom ta válka na Ukrajině, to je obrovská ostuda Evropské unie. Do dneška nebyli schopni přijít s trošku rozumným návrhem na mír. Prostě to je organizace toho nejhoršího možného typu, protože ona jakoby byrokraticky funguje, ale vůbec nevíme, kam se řídí. Že? A to je právě ten rozdíl mezi BRICS a Evropskou unii. BRICS je volná organizace, kde jsou témata, na kterých se musí shodnout. Tu shodu obstarávají šarpové, to jsou diplomati, kteří běhají z jednoho města do druhého, dohadujou, dolaďujou a tak dále. A neexistuje, že by někdo někoho přehlasoval. To prostě nepřichází. Ten typ organizace je úplně jiný. To je mimochodem trošku, dalo by se říct, azijský typ organizace, protože takhle jsou dělány ASEAN, takže jiné ty organizace. No a když hledali společné téma, tak první, co je napadlo, je uděláme si novou banku a pokusíme se přes ní obchodovat v národních měnách. Ten důvod je velice prostý, protože dolar je velmi nespolehlivá měna. Když ho vezmeš jako platidlo, a stáhnul by to třeba do Spojených států, tak najednou zjistí, že těch peněz je víc než zboží. Takže navíc se ukazuje, že se přes dolar dá vydírat. To vidíme dneska v sankcích proti Rusku. Takže každý rozumný přemýšlí o tom, jo, ještě co jsem zapomněl, to je důležitý, je to přece jenom pořád národní měna Spojených států a Spojené státy na federální úrovni mají dneska dluh 33 bilionů dolarů a něco a na celostátní úrovni, v daném případě Američané by řekli na unijní úrovni, myslím tím federální, tak to je, to znamená včetně států a obcí, tak to je přes 100 bilionů dolarů. To už je nesplatitelný. To je nesplatitelný, samozřejmě, že je to nesplatitelný a ty nevíš, když si uděláš třeba rezervy v dolarech, jestli se ti ta měna nezhroutí. Ano. Takže je přirozené, že utíkáš, ale hledáš, jakým způsobem to napravit, ale zase to není snadné, protože ty potřebuješ velkou masu těch peněz. My jsme mohli říct švýcarský frank, proč by nemohl nahradit dolar, to je pevná měna frank, ale jeho málo, protože on je pevný, protože jeho je málo. Přesně tak. Ano, protože je něčím krytý. Dolar není něčím krytý. Že? Takže ty musíš ty národní měny mít pevný. Všichni víme, jak kolísal rubl v posledních letech, tak myslím 20 letech. Každá krize na něj nějakým způsobem dopadla, protože byl pořád napojený na dolar a euro. Ano, on se musí od toho osvobodit. Takže teď, když přejdeš na obchodování, a to se stalo, Rusko, Čína na dolar a juan, tak automaticky ten rubel tím zpevňuješ. Ano.
Ano. Ale předpokladem toho, abys na to mohl přejít, tak musíš mít zásoby rublů, když to řeknu jednoduše, v čínské bance a juanu v ruských bankách. Dneska mimochodem Rusko s Afrikou obchoduje především v juanech. No. Takže tohle se vytváří, tenhle ten proces, a Západ, přesně řečeno Spojené státy, ho vnímají jako nepřátelskou aktivitu. Protože když ztratí nadvládu nad dolarem, přesně řečeno, když dolar ztratí nadvládu nad ekonomikami ostatních států, tak ti zbývají jenom dva nástroje nadvlády v globálním rozměru. Tím prvním je armáda, protože pořád mají jediný základny po celém světě, 11 letadlových lodí a tak. A tím druhým je Hollywood. No, to znamená schopnost představovat příběhy jako nástroj ideologického ovlivňování prostřednictvím filmu, internetu a tak dále. Proto říkám Hollywood. Dneska základní výklad, já nevím, druhé světové války pro mládež, to ti poskytuje Hollywood. No. U nás pro mládež, že? Něco jiné ruský film, něco jiné čínský film, něco jiné indický film. Jo? Ale v tom západním světě a Latinské Americe a v Africe a donedávna i v Ázii, prostě ta Hollywood vládne. To je třeba si přiznat tady, to je bezkonkurenční třeba v Česku. No, prostě se sem nepustí žádný ruský filmy a padla. A nepustili se sem od roku 89, teď mám na mysli nejen protisovětské filmy, asi 5 nebo 6 protisovětských ruských filmů tady se objevilo, ale ty filmy masové kultury ruský, včetně televizních seriálů, to tady nikdo nedá. No právě, jsou desítky, stovky jsou jich. Samozřejmě. To není náhoda. Jo, ne, to je úmysl, to je naprosto jasné. Já si pamatuju, že v podstatě tady jsme viděli staženýho od někud svenku z internetu, když už si na to nabrousil ruský film Tank T-34. No. Byl to úžasně udělaný film a já jsem se tam potom v těch recenzích dočetl, že to mělo už veliký, ohromný finanční zisk ve Spojených státech amerických. Kde na to byly rekordní tržby. No samozřejmě u nás se o tom filmu nejenom ani slovo neřeklo, natož, aby se někdy pustil. Ale to, když se podíváš, teďko v Pekinu běží fórum Dvámé stezky. A jaká zpráva o tom byla u nás v rozhlase televizi, v mainstreamových médiích? Tam jsou špičkoví představitelé 20 států a nižší funkcionáři z dalších stovky států. To je největší summit letošního roku a prostě pro naše média je to úplně zbytečná událost. Že? Je tam Putin se Xi Jinpingem, že? Je tam mimochodem Orbán, je tam srbský prezident. To je pro nás celá nezajímavá událost. Že? A takhle se ten kolektivní západ izoluje od toho globálního jihu. Že? To je sebevražený proces, podle mého názoru. Ty jsi mluvil o tom zájmu o BRICS. Podle mých informací, ono se to asi mění každý den, 40 států projevilo zájem, ten kompromis mezi 30 a 50. A k 1. lednu se stávají plnoprávnými členy Argentina, Egypt, Irán, Sjednocené arabské emiráty, Saudská Arábie a Etiopie. Ano? Ale další státy jsou, tak říkají, na čekačce. Ano. No já jsem se taky dozvěděl, samozřejmě ne od našeho mainstreamu, že projevil o vstup do BRICS i francouzský prezident Macron. Byl kvůli tomu v Číně u Xi Jinpinga a byl velmi slušně vypoklonkován.
No, on dokonce projevil zájem účastnit se summitu v Africké republice, no a taky mu poděkovali, takhle se to nedělá. Že? Navíc ona má za sebou Francie velmi, velmi ošklivou koloniální stopu v Africe, takže jako vybrat si zrovna na dohadu o vstupu do BRICSu dobu, kdy je předsednictvím Jihoafrická republika asi nebylo nejšťastnější. No. Musíme nechat na Paříži. No. Tady u nás napsal mainstream, že se setkal Putin se Xi Jinpingem, ale už nenapsali, že to bylo v Pekingu a že to bylo na tom summitu. To už ne, jenom že se setkali. Jo, oni měli dneska kolektivní schůzku, to znamená celý delegace, a pokud vím, tak zítra mají mezi čtyřma očima schůzku. Takže ono to je jednání strašně důležité. No, pro nás je to ideologicky nepřijatelný, tak o tom radši ani nebudeme mluvit. A tím jsme to vyřešili. Přesně tak. Zkrátka problém, o kterém nemluvíme, neexistuje. Ano, ano. Vysvětli mi ještě, Oskare, prosím tě, postoj Saudské Arábie. Ještě před 10-12 lety to byl nejvěrnější spojených států. Oni jim tam dodávali jako z doložku nejvyšších výhod zbraňové systémy a já nevím, co ještě. Co to, že se najednou Saudové v podstatě otočili proti dolaru, protože ten, kdo vstoupí do BRICSu, no, tak bude obchodovat se svou národní měnou několik dolarech. Co se tam tak stalo? No, ten proces je přesně to, o čem jsme mluvili hned na začátku. Spojené státy začaly těžit ropu a plyn z břidlice, a z písku, takže to, stali se soběstačnými. To znamená, přestali dovážet ropu ze Saudské Arábie a mnohonásobně víc ropy ze Saudské Arábie dováží Čína. To znamená, když dlouhodobě tvým ekonomickým partnerem číslo jedna, na kterým se v podstatě závislí, je Čína, tak se samozřejmě nebudeš přednostně kamarádit se Spojenými státy. Ono to samozřejmě chvilku trvá, než v hlavách politiků tyhle ty ekonomické procesy dostanou se do polohy politických rozhodnutí. Ale dneska je Saudská Arábie je v podstatě nezávislá na Spojených státech, protože neohrožují odbyt. Navíc jsou ohroženy tím, že mají uložené některé peníze ve Spojených státech a jak zachází s cizími penězi Amerika, to je obecně, obecně známý. Takže Saudská Arábie se hledá, Spojené státy na Blízkém východě se dostávají do obrovských problémů, podepsali se strašně na tom současném dění v Izraeli a v Palestíně, protože oni si v podstatě zmonopolizovali to řešení problému. Původně se na tom řešení podělala i Evropská unie a Rusko. Za Trumpa vytlačili američani tyhle další dva spoluhráče. V podstatě se snažili koupit souhlas Palestinců s plnou okupací svých území Izraele. No a dopadlo to, jak to dopadlo. No. K tomu se ještě nedostaneme. Aby schladili situaci američani, tak tam pošlou dvě letadlové lodě, což ale není výhruška Palestinců. Ne? Ty letadlové lodě vyhrožují Libanonu, Jordánsku, Sýrii, Iránu. No, ty letadlové lodě tam jsou z Indu a Saudům samozřejmě. A Saudové a to umějí číst. Nejsou hloupí, to jsou chytrý lidi, umějí počítat. K tomu se ještě dostaneme, k tomu problému izraelsko-palestinskému, ale já bych teďka se chtěl zeptat na jednu věc. Tím, že v podstatě tam jsou na tom kolbišti ekonomickém, obchodním, teďka silní hráči, mám na mysli ty tři velké státy BRICSu, tedy Rusko, Čína a Indie, nepřesouvá se trošičku to gro světového obchodu z toho anglosaského do toho asijského světa? No, to určitě, to víš, protože když se podíváš na ekonomickou mapu světa, to není problém si nalíst na World Trade Organization, světové obchodní organizaci,
tak tam ty statistiky ti říkají jasně, že Čína je dneska největší obchodní partner Brazílie, Spojených států, Německa, Evropské unie je dneska Čína největší partner. O Africe, Africe nemluvě, o Tchajvanu nemluvě, protože ta kontinentální Čína je největší partnerem toho ostrova, dovozu i vývozu. Takže ten proces je jednoznačný. To není nic umělého. To je jenom ty propagandisti mainstreamoví si myslí, že jde o něco, co je v zásadě zlý úmysl. To není zlý úmysl. Takhle se prostě ekonomika momentálně vyvíjí. Číňani do toho museli jít, řekněme, do té ekonomické expanze do zahraničí, protože někdy v polovině 90. let najednou spotřebovali víc ropy, než ji těží. To znamená, musí ji dovážet. A když dovážíš ropu, musíš si hlídat trasy, a musíš mít naakumulované peníze. Že? Takže když Čína přecházela na politiku otvírání světu, tak to tom 79. tom 80. roce měl rezervy něco přes 3 miliardy dolarů. A dneska má přes 3 biliony. To je jiný svět dneska, než byl před těmi 20-30 lety. A s tím nemůžeš nic nedělat, že budeš posílat někam letadlové lodě, tak když je nepoužiješ a použít je v podstatě nemůžu, tak ten proces nezastavíš. Ono už dneska ten koloniální způsob politiky, tehdy to byly dělové čluny, dneska jsou to letadlové lodě, tak ono už to jaksi přestává fungovat, vidíme to na Africe, protože Afrika se zbouřila, i když tam ty kolonialisti odešli, ty státy, tak je stejně ekonomicky ovládali, že jo, protože vím si, že Francouzi tam dokonce furt obchodujou. Jsou státy v Africe, které mají národní měnu frank a v podstatě jim tam řídí obchod francouzská banka, tak není divu, že se ty africké státy bouří a je ta celá ta Afrika v pohybu a vyvíjí se to, aspoň jak já jsem to sledoval, tak se to vyvíjí v neprospěch Anglosasu nebo toho západního světa. Bylo víc jsme vidět jenom. A to je moje otázka, co na to říkáš? Když tam žádali Spojené státy o ty sankce vůči Ruské federaci, no tak se jim ty africké státy vysmály. No celý třetí svět, že? Ano, ale ano. To máš, i když se podíváš třeba, které státy uznávají Palestinu jako stát, tak vidíš, že ten jich, kromě Mexika snad, je kompletně za Palestinou, ano, ano. A Západ zůstává osamocený. Prostě ty konflikty, které my bereme vážně, oni tak vážně neberou. No, když potom přijde Biden s tím, že prohlásí, my jsme největší říše, to řekl před několika dny, největší říše v dějinách lidstva a my zvládneme dvě války, to znamená ukrajinskou i Izrael. Jo? Někdo by mu měl připomenout, jak zvládl Afganistán. A Vietnam. No, o Vietnamu nemluví, ale tak on byl u toho, když se utíkalo z Afganistánu. Ano. Ale tak, když to máme, tak oni ani neuspěli v Koreji. No, samozřejmě, že ne. No, ale to je přece jenom jiný geopolitický cyklus. Já přemýšlím teď o tomhletom cyklu. A znova opakuju, mě to nějak netěší. Já jenom si myslím, že ta politika, kterou provádí ta vládnoucí vrstva na západě, hlavně ta anglosaská, je sebevražedná. A my jako příslušníci západu na to doplatíme. Tak, a to se chci zeptat. Jak se mám dívat na českou vládu, která naprosto, ale naprosto nechápe zákonitosti obchodu, který chápeme i my, laici, který nemáme ani politologické, ani ekonomické vzdělání, že nemá přece smysl soustředit svůj obchod, výrobu, produkci na úzkou malou část světa, to znamená na Evropskou unii, ale měli bychom se snažit, tak jako to bylo za minulého režimu,
o co největší expanzi obchodních vztahů na ohromné trhy, to znamená na východ. A tady paní Adamová Pekarová se bije v ty svý prstička a řve, už jsme se totálně odstřihli od všech ruských zdrojů. A přitom netuší, že my ten ruský plyn a tu ruskou ropu kupujeme s ohromnou přirážkou přes překupníky, ale je to pořád z Ruska. Jak tomu říkali někteří lidi, ono se to těma penězma zdemokratizovalo. Jo, to je hezky. No, takhle, mám-li být úplně upřímný, tak tady už jsem propad bez naděje. To já si myslím, že tohle je v podstatě nezvládnutelný proces. Když by se mělo Česko ekonomicky přeorientovat, tak se může přeorientovat jenom tehdy, když se přeorientuje Německo. My už jsme dneska ekonomicky natolik spojený s Německem, že to samostatně odtrhnout se dneska není v podstatě možné. Tak co nám tady patří? Nic. Teď se podívej, no to právě, tak co, ta vláda v podstatě nemá o čem rozhodovat. Tady má mandatorní výdaje, no, no to je fajn, ale na ty ona nemůže sáhnout, ty jsou ze zákona. No. Pak tu máš pár korun volně v rozpočtu a pár euro, který ti přijde z Bruselu jako dotace. Ale ekonomický giganty, nebo jak to nazvat, tady nemáme a velké firmy nevlastníme. Ty jsou v cizích rukách. To masarykovské, že budeme mít suverenitu nad ekonomikou, pro boha, už jsme dávno ztratili. Jo? Takže my teď horko těžko se snažíme zachránit částečně já nevím, potravinovou soběstačnost, ale ani toho nemůžeme dosáhnout. To musí se rozhodnout na vyšší, na vyšší úrovni a nebo průšvihem. Jo, průšvihem, tak jako to bylo, já nevím, za covidu, najednou jsme zjistili, že si ty roušky musíme obstarat sami. Naše zvyky čekat, až něco seženou Němci, tak to jako nefungovalo. No, a jestli, že dneska je ekonomika Německa na mínusu, to znamená spíš klesá, než se udržuje na nule, tak z toho vyplývá, že s určitým zpožděním jde do mínusu taky. Ano. To jako, myslet si, že to je, se dá zvládnout, to se nedá zvládnout při těch možnostech, které má dneska vláda k dispozici. Nemluví o to, že to je vláda zrovna tahle ta naše amatérů, který by to nezvládli, kdyby jsme mě mohli. No, ty jsi říkal ty mandatorní výdaje, no, já jsem si dneska přečetl to, co se říkalo při té snaze o vyslovení nedůvěry vládě, tak co říkal pan ministr financí Stanjura. A já jsem říkal, to přece nemůže říct normální dospělý chlap. No, on tam prohlásil, že vláda nebude přece snižovat důchody, ale důchodci by měli platit z důchodu daň a při 16-tisícovém důchodu by si představoval tu daň tak 4 tisíce. To se tam napsalo na mainstreamu. No tak, co si o takovém ministrovi vůbec má člověk myslet? Nebudem to říkat na hlas. Prostě no. Slušný. A ty už máš na konec konců jeden trst od soudu, takže nebudem ti komplikovat situaci. Tak, ale teďka mi ještě vysvětli jednu věc, Oskare, prosím, co se týče toho, těch změny v geopolitice. Když probíhaly těch geopolitických změn, velikých změn, proběhlo už v lidské historii hodně. Ale většinou se to neobešlo bez rámusu, tedy bez válek. A já se obávám, že válka je vždycky pokračování neúspěšné politiky a válka maže dluhy.
No tohle je samozřejmě velké nebezpečí. My už jsme tady spolu mluvili o těch výzkumech, které prováděl Harvard, ano, to ano. Těch za posledních 500 let 16krát vyměňovaný globální nebo regionální hegemon a z těch 16 případů 12 skončilo válkou. Takže to nebezpečí je řekněme nad 50%. A máme tu novou situaci, vidíme nové zbraně, nejen ty jaderné, ale i ty nejaderné. A řekl bych, že ta ukrajinská válka ukázala generálům tu neurčitost. A konec konců i ta situace na bojišti v Izraeli a v Palestině. Ta neurčitost v tom smyslu, že v podstatě nevíme, jak se chovat s novými typy zbraní. No to neví dneska nikdo. Trošku inteligentní generál najednou vidí, jak málo významné jsou tanky. No. Já si nedovedu představit, jak budou vypadat izraelské tanky v ulicích Gazy teďko. Před 2-3 lety projížděli Gazou jako po másle. Ano. No. Když vjela federální armáda ruská do Groznýho během čečenské války, tak ty tanky Čečenci zlikvidovali během několika hodin pár granátama z druhého patra, řekněme. Že? V těch úzkých ulicích tank je velice snadno zranitelný. Tohle ale neplatilo o Gaze. Tam se pohybovaly ty izraelské tanky obrněnce jako po másle. Bude to letos stejný? No právě. Poté, co jsme viděli na té šílené ofenzivě Hamásu před několika dny, no to asi nebude, protože ty Hamásovci se evidentně poučili z Ukrajiny, jo. Pán Bůh ví, odkud mají ty zbraně, jo. To vypadá, hodně se mluví o tom, že jsou odprodaný z Ukrajiny, kde jsou ty javeliny, které Američané dodávali na Ukrajinu, najednou se z bojiště vytratili. Ano, ano. Aby ale nebyli tam. Jenom maličkost. A další zdroj tam je, Oskare. No. Za spoustu miliard nechali Američani, když utíkali z Afghánistánu, tak tam nechali celou zbrojnici. A Afgánci jsou stejně muslimové jako Palestinci a muslimové přeci prodají zbraně rádi, když je získali zadarmo a vydělají na tom svým bratrům, že jo? A druhá věc, to je další otázka, já jsem viděl nesčíslné množství, protože to sleduje člověk, těch všelijakých videí. A já jsem schválně se zaměřil na to, protože někteří ty naši šílenci řvou, že ten Hamas vyzbrojí Rusové. Já jsem tam neviděl ani na jednom tom videu, co jsem jich viděl, že by tam měli Kalašnikovy, ale měli tam ty americké MI4. No právě, že? Ten typ výzbroje, to byl, když tak, islámský stát, že? To znamená auta od Japonců, že? A zbraně od Američanů. No, to je velmi, velmi, velmi nepříjemná situace. A já to říkám, protože ten typ zbraní, který je dneska k dispozici, vnáší do toho rozhodnutí, zda jít do velké války nebo nejít do velké války, spoustu a spoustu neurčitosti. Takže trošinku rozumný velitel nebo politik bude dělat cokoliv pro to, aby se velké válce vyhnul, protože ta nejistota i u útočníka je strašně velká. První světová válka, říká se, že začala proto, že se předpokládalo, že ten, kdo zaútočí první, získá takovou výhodu, kterou ten obránce už nikdy nedokáže napravit. Takže když Němci zaútočili, tak vůbec nebyli připraveni na velkou válku. Oni si mysleli, že když zaútočíš, tak už si získal jednoznačnou výhodu. Tomuhle může propadnout generalita, ale v téhle chvíli, podle mého názoru, všichni generálové na světě znejistili, hlavně těch velmocích. Ty můžeš přitáhnout dvě letadlové lodě k pobřeží Izraele, no? Ale nemůžeš je přitáhnout k pobřeží Číny.
Protože Čína má k dispozici rakety, které ti vymažou ty letadlové lodě během jednoho úderu. A to nemůžeš uchránit. Ukrajinská válka najednou ukázala, že sankce, nesankce, Irán má jedny z nejlepších dronů na světě. A ty drony si vyráběly ne kvůli ukrajinské válce, ale na Perský záliv. A teď jsme u dalšího. Já jsem se dočet v našem mainstreamu, že byl, nechtěj na mě jména, já si ta jména, tyhle ty iránské a ty arabské nepamatuju. Ministr zahraničí Iránu byl v Libanonu a jak známo, tak izraelské rachejtle lítají i do Libanonu s tím, že dokonce na Bejrut, že tam jsou sídla nějakého toho Hamásu. Ale tam zase Hizbalách, to je něco podobného. A ten iránský minister zahraničí prohlásil na adresu Izraele, že je, jestli nepřestane ostřelování Libanonu, to je jejich spojenec, tak Irán otevře Izraeli druhou frontu. A mě, když jsem tohleto četl, tak mě zamrazilo, Oskare, protože vím, že mají Iránci smlouvu s Čínou o vzájemné vojenské pomoci a Čína s Ruskou federací a v těch smlouvách se hovoří, že si přijdou na pomoc i přes toho, kdyby někdo napadl třeba Irán, ale spojenec Ruska, Čína by do toho šla, tak na základě té smlouvy, či Rusko je vázáno, půjde tam taky. A já se obávám, že právě tady a dává ty Američané. Vladimír, já tě zastavím. No. Podle mých informací takové smlouvy neexistují. Tak se o tom hodně povídá. Rusko se pohybuje ve vztazích s Čínou na úrovni, a to jsme si nestihli říct. My jsme se bavili o BRICSu, ale tyhle bezpečnostní věci dělá jiná organizace, Šanghajská organizace spolupráce. To je, tak jako se BRICS věnuje ekonomice, tak Šanghajská organizace spolupráce je zaměřená na boj proti separatismu, terorismu a tak dále. To znamená, řeší bezpečnostní otázky. V rámci Šanghajské organizace spolupráce například byly organizovány cvičení, vojenská cvičení Číny a Ruska, letos také, že, na moři i ve vzduchu, strategické bombardéry ruské v doprovodu čínských bitevníků lítaly poblíž Japonska, když to řeknu, směrem nad Tchaj-wan. Takže tohle všechno se děje, ale to je v rámci Šanghajské organizace spolupráce. Ta by měla být taky teďkom summit a uvidíme, jak se ta nervozita ve světě promítne do téhle organizace. Mě samozřejmě mate jedna výrazná věc v souvislosti s tím, protože já pořád nechápu, proč nejsou schopni Indie a Čína vyřešit ten svůj pohraniční problém. Indie i Pakistán jsou v Šanghajské organizace spolupráce. Největší problém tam je samozřejmě Kašmír, zase britské dědictví, protože Pakistán ten byl muslimský, když se rozdělovala britská Indie a převážně hinduistická Indie. Ovšem Kašmír, ten měl Rádžu, který byl hinduista, obyvatelstvo islámský a Britové podle zásady rozdíla panuj dohlídli na to, aby Kašmír přepadl Indii. Takže založili tam moc hezký požár a to se komplikuje. Ale proč to říkám? Modi, indický premiér a Xi Jinping, to jsou politici, kteří mají mimořádnou autoritu doma. Oni by si mohli risknout nějaké kompromisy. Ty kompromisy navržené mezi Čínou a Indií bez Kašmíru, ty už jsou na stole, že? Ty tam
předložil už Mao Tse-tung, v podstatě za jeden kilometr, který ustoupí Indie, Čína odstoupí 2 kilometry, kdybych to řekl zjednodušeně. Ani to nebyla schopná Indie přejmout. Z vnitřních vnitropolitických důvodů ta hranice je tam nesmyslná, tam nikdy nebyla hranice, tam bylo hraniční pásmo, ne hranice jako linie. Že? A tu linii tam nakreslili Britové samozřejmě. A když se Číňanů ptali, Číňani s tím nesouhlasili. Takže to je základ těch problémů mezi Indií a Čínou. Podle mého názoru je to řešitelné. Ale evidentně chybí na jedné straně dobrá vůle. Čína, Indie je z ní nervózní, z Číny. Já tomu rozumím, protože proběhly teďkom azijské hry sportovní. U nás samozřejmě jsme dělali, že nic takového neexistuje, že? A protože oni proběhli v Číně. Že? A když se podíváš na ty závěreční přehledy, kolik kdo dostal z těch států medailí, tak tě samozřejmě leká, protože ta Čína to je strašně moc. Ve srovnání s ostatníma. Je to prostě... Indie je na první pohled srovnatelná. A když si vezmeš přírůstek čínské ekonomiky za poslední 3 roky, zase počítal jsem to podle dat Mezinárodního měnového fondu, tak ten přírůstek se rovná celý ekonomice Indie. Celý ekonomice HDP Indie. Jenom ten přírůstek. No, tak to těm trošku leká. Já tomu rozumím, jo. Ale kvůli tomu se nemusím hádat na hranice. To tam někdo živí a až tohle se vyřeší, tak budeme klidnější. No, v zásadě ale platí, že ta Šanghajská organizace spolupráce je klíčovou organizací z bezpečnosti v této oblasti. Samozřejmě je tu problém. Je tu problém teďkom s Náhorním Karabachem, ale to všechno je teď už řešitelné. No tak ten Náhorní Karabach, já jsem tady měl Ašota Grigoriana a ten říkal, že tam probíhá genocida. V podstatě ten Stěpanoker, ten je vyřízený, tam odešlo už asi 150 tisíc lidí, takže tam to je druhá genocida po 100 letech. Takhle, genocida je něco jiného. Genocida je vraždění. Tohle to je do značné míry dobrovolný útěk, protože oni nechtějí pod těma Azarama žít. A máš nejistotu. No. To je exodus. To není dobrovolný, to je vynucený útěk. Protože prohráli. Ano. Ale zase v pozadí té prohry je něco jiného, protože v Arménii proběhl převrat, jak všichni víme, barevná revoluce. V 18. roce Pašinian se stal premiérem. Bohužel. A loni podepsal v Evropské unii, že Náhorní Karabach je součástí Azerbajdžánu. On to podepsal. A aby bylo všechno jasný, tak před měsícem poslali do parlamentu ratifikaci Římské smlouvy o Mezinárodním trestním tribunálu. Parlament ji ratifikoval, tím pádem je Putin stíhatelný v Arménii. Tohle udělali Arméni. V době, kdy Azerbajdžán útočil, probíhalo v Arménii vojenské cvičení Arménie Spojené státy. Jo, tam bylo 180 vojáků nebo kolik amerických. Ale probíhalo. Ano, symbolicky. Takže když takhle se chováš ke svýmu spojenci, tak se nesmíš potom divit, že on tě nepodrží. Ano. On to nikdo nahlas neřekl, ale... To jsou přece jasné signály. Ty problémy se samozřejmě vyřešil se jeden, vytvořili se nový, jak už to tak ve světě bývá. Erdogan okamžitě letěl do Azerbajdžánu, že jo, do té exklávy, ne přímo do hlavního města. No a na letišti ho Alijev vítal a co říkal Erdogan? Jeden národ, 2 státy. Ano. A máme to turkistický nacionalismus, to znamená, pojedeme až do Jakutie, že? A do Xinjiangu Ujgurové jsou také turkistický národ.
Ano, ano, utopický. Budeme taky. A ještě, abys to posílil, tak Azarové, Azerů, nejvíc nežije v Azerbajdžánu. Nejvíc Azerů žije v Iránu. Hmm. Takže to se potom pereš přes národnosti, přes šiity, sunity a tak dále. To je zamíchaný jako hrom. To je, náhodný Karabach je šachovnice, kde hrajou čtyři velký hráči a každý hraje na 3-4 tahy dopředu na jedné šachovnici. Tam je mi hrozně líto toho národa, protože ten si zažil už se svý historii. Samozřejmě, tolik, samozřejmě. Že... Ale on oni nehraničí s Ruskem, že? Takže najednou objevili, že tu je Gruzie a budeme se chovat jako Gruzie. To znamená, budeme chtít do NATO a do Evropské unie. No, tak to si pomohlo. No. Přesně tak. Pojďme teďka do zahraničí velmi blízko, na Slovensko. Aha. Co říkáš na výsledky voleb na Slovensku? Já jsem se dneska dočetl, že to bude mít Robert Fico těžký s paní Čaputovou a že, a napsali to teda, převzato ze slovenských novin, tak to psali na našich serverech, teda mainstreamových, že tam v podstatě bude teďka několika měsíční souboj o moc mezi Ficem a Čaputovou, protože Fico navrhnul ty některé ministry a on mezi jinými jsem slyšel, že navrhnul Luboše Vlahu a ta mu řekla, že toho v životě nebude jmenovat, protože ten proti ní útočil, ale tak zase se jí nelíbí ministři od SNS. Tak jak to tam vidíš ty na tom Slovensku? Takhle, první, co bych udělal, je, že smeknu před Ficem, protože takhle se udržet v politice, když už tě dvakrát sundali, to nedokáže v podstatě nikdo, nevidím v Evropě. Já jsem kdysi mu napsal věnování do knížky nejschopnějšímu premiérovi v Evropské unii. A vedle Orbána on vykazuje obrovskou schopnost přežít jakoukoliv krizi. To jako smeká. Samozřejmě v okamžiku, kdy byly vyhlášeny výsledky na Slovensku, tak určitě začalo v některých hlavách harašit, jakým způsobem udělat barevnou revoluci, až bude Fico premiérem. Že? Tak to, je, ano, ano. To patří k současnému koloritu našeho regionu. No, dobře. Takhle, ten souboj může být a nemusí být mezi Čaputovou a Ficem. Protože Fico je nesmírně silná osobnost a Čaputová odchází. A to, co udělala s tím pozastavením dodávek zbraní na Ukrajinu, mě tím obrovsky překvapila, to jsem opravdu nečekal. Mě taky. No, takže ona klidně může udělat podobný gesto. Tady je Fico v dvojím ohni. Ta národní strana, Slovenská národní strana, jako uči, kterým jejím nominantům má Čaputová výhrady, ona nemá lidi. No. Takže ona si taky sama nemůže moc vybírat a tím pádem si nemůže ani Fico moc vybírat. To je stejné, jako když vybíráš ministry mezi Piráty. Že? To je u nás. Musíš sáhnout do kádě, kde nejsou připravený lidi. Že? To, co představili Piráti na ministerstvu zahraničí, to je děsběs, ale neměli nikoho jiného, no, tak co, no. To je, když už máš vytvořenou koaliční smlouvu, tak bohužel takhle to funguje. Pokud vím, Luboš Blaha je navržený na místo předsedu Národní rady. Ano, to je, ano, ano. Ne na ministra, ale na místo předsedu Národní rady. No, já mám informace, že původně tam přišel s tím, že bude minister, ale protože mu řekla, že Čaputová ho nemůže ani cítit, tak aby tam nedělali problémy, aby jmenovala vůbec tu vládu, tak nabídli právě Blahovi místopředsedu, protože předsedou bude dělat Pellegrini, že jo, to je úplatek za tu koalici. Takhle, to se rozehrálo podle mě o šíři postavení Bláhy, se neřešilo na úrovni Čaputový, to se museli vyříkat při sestavování vlády, věděli, co je průchozí, co je neprůchozí, to je jako, je jasný, že?
takže si stáhli jedno kariérního diplomata a bude asi ministrem zahraničních věcí. Uvidíme, to se dozvíme během týdne. Nevidím v tom zásadní problém. Tak se to podá nebo pár dní dýl, no, tak nepojede Fico na summit Evropské unie příští týden, no, ale možný je cokoliv. Ona zrovna tak může vsadit na to, že ministry jmenuje a pak je budou média pomlouvat. Tak to se bude dít určitě. No, tím by se dostala ta antificovská opozice spíš do výhody než do nevýhody, že budou těhleti ministři, kteří jsou trestně stíhaní nebo byli trestně stíhaní, dostali na ty posty. Ale to všechno uvidíme a nevidím tam zásadní problém. Problém je třeba v té zahraniční orientaci Slovenska, ta ztráta kritického vztahu vůči Evropské unii v Polsku určitě tu situaci stíží. V4 asi skončí. Ty maďarsko-slovenské vztahy by se měly lepšit. Já pořád říkám, že by měli se spíš opřít o Rakousko, protože to provádí velmi šikovnou zahraniční politiku. Navíc nezapomenutelným faktem je, že to bylo Rakousko jako jediný stát v střední Evropy, který se postavil proti bombardování Jugoslávie a nepovolil Američanům přelety. Slovensko i Česko povolilo Američanům přelety před svý území, Rakousko nikoliv. To jsou nehlasitý země Rakousko a Orbán je hlasitý. Sešel se teď v Pekinu s Putinem. Ale ty Rakušani vědí, co dělají. Rakouska k Rusku, ale už k Sovětskému svazu je specifický. On si to málo kdo uvědomuje. Stalin napsal velice hezkou knížku, no zajímavou, když, aby jsme někoho nevyděsili, Marxismus a národnostní otázka. A on ji psal v emigraci v Rakousku. No. Takže to psal na zkušenosti těch takzvaných austromarxistů a tím pádem měl Sovětský svaz vždycky specifický vztah k Rakousku. No. Takže zase na druhé straně, když se podíváš na státní znak Rakouska, tak to je poslední znak v Evropě, kde je srp a kladivo. No, právě ano, a mají ho tam pořád. Austromarxisti, jo. No, tak to je. A tam ministryně zahraničí, co je Putin na svatbě, Rakouska, tak ta se teď přestěhovala do Ruska. No. Já vím, do Ruska na nějakou vesnici, ale nelíbí se jí tam a tak se chce přestěhovat někam do města. No. Jo, to jsem taky četl. Ale teďka těsně před koncem, já mám stejné obavy jako ty, že výsledkem voleb v Polsku, kde vyhrál sice Kaczyńskiho PiS, Právo a spravedlnost, ale nesestaví vládu, takže tam bude vládnout bohužel, aspoň z mého hlediska, Donald Tusk, tak to bude konec V4. Tusk, probruselský šílenec, Česká republika, probruselský vazal, takže V4 jako veliký nebezpečí pro Evropskou unii, osina v zadku, tak v podstatě skončí, že tady bude jenom dvě malinké země, které nejsou nebezpečné. Slovensko a Maďarsko mají dohromady, já nevím, 16 milionů lidí. Víš, já si pamatuju, když V4 vznikla, ono to bylo uskupení, které nebylo nikdy životaschopné. To je účelové uskupení, které nevzniklo proto, aby ukázalo specifiku tohoto regionu, něco jako Středoevropská federace, kdybych to nadhodnotil. To bylo uskupení, které vzniklo proto, aby tyto státy si navzájem pomohly co nejrychlejším vstupu do západoevropských integračních uskupení, to znamená deklarovaně do Evropské unie, nedeklarovaně do NATO. To byla parta, která chtěla se zbavit středoevropské specifiky. Ano. To, že se dneska oživila
to bylo v podstatě zásluhou jenom tlaku migrantů. Ano. Najednou si vzpomněli, že tu máme společný zájem, ano, protože někdo tě strašil na hranici toho regionu. Ano. A zase, když se tenhle ten problém buď vyřeší, anebo redefinuje, tak ta skupina v podstatě přestane existovat. Já bych řekl, že tím to přestane. Oskarem, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávku, aby jsme si odpočali. Já pustím nějaké písničky, zůstaň prosím připojený a ve 4:09 se budu těšit, že se opět uslyšíme. A protože nejdou telefon, mi nejde, tak jenom SMSky, tak jsem koukal, že už těch SMSek dotazů tady je poměrně dost, takže se máš na co těšit. Dobře, děkuji. Takže ve 8:45 naslyšenou. Budu zde. Musel jsem tuhle nádhernou písničku. No, tady, já se taky stydím, že jsme to museli přerušit. Špinerové stáhnout, protože už máme čas po přestávce. Já ji považuji za jednu z nejkrásnějších písniček, který se vůbec u nás hrajou. Takže teď volám znova Oskara Krejčího, slyšíme se? Jsem zde na bojišti. Takže díky, že jsi si na nás udělal čas. A protože, Oskare, máme hodně dotazů, tak dáme se hned do nich, protože nemůžeme volat. Jsou tým, špatně tě slyšíme. Už zase, jo. No. Tak to se omlouvám, no. A teď předtím to bylo lepší, nebo? Předtím to bylo úplně normální, teďka to je takový jako zastřený. Dobře, já se pokusím, ne, u mě je to všechno stejný. Budu na vás křičet. Už to slyším dobře. Dobře, já budu křičet. Tak, teďka už to slyším dobře. Tady mi jenom asi špatně ten. Dobrý, jdeme na ty dotazy. Tak, tady to jsou. Než se mi to otevře. Tak tady. Dobrý večer oběma pánům i posluchačům. Jsem jen obyčejný středoškolák a LF, co se týká světové politiky, ale osobně mám dojem, že pokud se nepodaří omezit, nejlépe eliminovat Deep State a pokud USA nezmění radikálně svou zahraniční politiku, nikdy se nějakých lepších časů nedočkáme. Rád bych se mýlil, ale budoucnost vidíme v vzájemné spolupráci a ne v harašení zbraněmi. Co si o tom myslí pan Krejčí? Děkuji, s pozdravem Jiří Langmajer. Tak na tohle téma existují dlouhé knížky, některé jsou snad i moje, ale velice jednodušeně řešeno. To není dotaz, to je konstatování a já sdílím ten týž názor, ale jestli se dočkáme té změny, to neumím říct. Takhle, podle mého názoru ten základní zlom neproběhne ve vztazích mezi Čínou a Spojenými státy, nebo Ruskem a Spojenými státy, ten základní zlom nastane uvnitř Spojených států. A ta společnost je vnitřně rozťatá, tak jako jsou v podstatě všechny západní země. Ta polarizace uvnitř společnosti západních je neuvěřitelná. Vytvořili jsme si spoustu pozoruhodných problémů. Migrace, to je nejznámější, ale třeba ten netolerantní liberalismus, který po většině vládne, to je fenomén zatím neprozkoumaný, ale historicky zcela neznámý a nepřijatelný, protože ten nás žene do záhuby. Obecně za to proti liberalismu něco nemám, ale tahle generace liberálů, která nastoupila s tou svou nesnášenlivostí, svou neschopností porozumět jiným lidem, jiným zájmům, jo? To znamená bez empatie jakékoliv, agresivita, že? Tak s těmhle novým, já tomu říkám netolerantním liberalismem, si zaděláváme na velké problémy, což nám potom samozřejmě, když tu máš netolerantní liberalismus, tak se ti radikalizuje, oni tomu říkají populisti, ale to jsou v podstatě alternativní politické směry. Kus populismu v tom je, ale u populismu nemůže říct, že je pravicové nebo levicové, on je v obojí. Že? Takže to jsou zase nové fenomény. Amerika populismu znala od 19. století, pro Evropu je to nový fenomén, že? Nejsme s ním srovnaný, ale ten, kdo ho splodil, jsou liberálové. Že? Tak.
Takže abych se vrátil k otázce nebo k poznámce našeho posluchače, sdílím stejný názor, doufejme, že Spojené státy porozumí těm novým procesům. Já jsem teď koukal do posledního čísla Foreign Affairs. Foreign Affairs je vynikající americký teoretický časopis k mezinárodní politice. Vydává ho v podstatě Rockefellerova nadace, když to řeknu zjednodušeně. Mm-hmm. Ta Rada pro mezinárodní otázky, ta je placena z těch peněz. O tam tady se rekrutuje většina ministrů zahraničních věcí nebo z téhle rady, nebo lidi kolem ministrů zahraničních věcí. No a v tom posledním čísle Foreign Affairs je polovina článku věnovaný Číně a všechny jsou v podstatě nenávistné. Mm. Všichni říkají, jak to Čína dělá špatně, jak skončí v propadlišti dějin. A, já nevím, kde to ty lidi berou vůbec. Vůbec to je taková ideologická obsese. Mm. A dokud se tohohle Západ nezbaví, tak nějaký porozumění v mezinárodních vztazích není možné. Já ale tak vidím ty videa, protože on je tady ten další fenomén současné doby a to jsou právě ty sociální sítě. Tak já jsem viděl, v poslední době jsem se se Soňou bavili o tom, že každou chvíli se nám objeví v mainstreamových zprávách o havárii trati ve Spojených státech a dokonce jsem tam četl vyjádření nějakého amerického novináře, že se tam vůbec nedávali do údržby těch svršků traťových, kolejových, se tam nedávaly peníze, takže jsou v katastrofickém stavu, proto je tam tolik těch nehod. A na druhou stranu jsem viděl ty stavby, které produkuje Čína, ty nové silnice, no vůbec, co tam dělají, tak jsem si říkal, no to je přesně ten rozdíl. Ale otázka moje zní, Oskare, takto. V současné době americký kongres znova udělal takový moratorium na státní rozpočet, to znamená, že si půjčili další peníze, tenkrát to odsouhlasili na 50 dní a co bude potom? Vždyť Američané nebo Spojené státy jsou ekonomicky na tom tak, že jim tam hrozí krach, že by nevypláceli vůbec peníze státním úředníkům, tedy od učitelů policie, lékaři státní a tak dále. Jak z toho chtějí dostat se ven? Takhle, ten krach nehrozí z ekonomických důvodů. Ten krach v téhle chvíli hrozí z politických důvodů. Hmm. Oni se natáhují republikáni demokrati, protože je to pro ně předvolební hra. Ale v současné době ještě pořád jsou Spojené státy na tom tak, že si mohou takzvaně na dluh půjčit. Hmm. Ano? To znamená, už jsme o tom několikrát mluvili, na výši dluhu nezáleží, záleží na tom, jestli jsi schopný ten dluh obsluhovat, to znamená splácet úvěr. Ano? Mm. A když na ty peníze nedosáhneš, nemáš vlastní, tak se na ně můžeš půjčit. Dokud ti půjčujou, nebo dokud lidi berou peníze vyrobený Fedem, tak nemůžeš zkrachovat. Teď Spojené státy nemůžou. Problém je trošenku něčem jiným. Ta ekonomika Spojených států, ty jsi to naznačil, pokud jde o tu infrastrukturu Spojených států, ona má obrovské vnitřní problémy. Mm. Já jsem tady řekl, že vyrobili 11x míň než Čína cementu. To není pravda, já jsem se spletl 22x. 40x víc železa vyrábí Čína než Spojené státy. 11x víc než Spojené státy vyrábí Čína mědi. Takže výsledkem potom je, že Čína má v provozu 40 000 kilometrů vysokorychlostních železničních tratí, zatímco Spojené státy 735 kilometrů. Hmm, hmm. 735 versus 40,5 tisíce. To jsou neskonalé rozdíly. Ta ekonomika čínská je mnohem výkonnější. To znamená, když dneska mají Spojené státy a jejich spojenci plnou pusu odhodlání postavit něco alternativního vůči pásu a stezce čínský, té nové hedvábné cestě,
No, prostě na to nemají ekonomicky. I když si na to můžou vytvořit peníze, vyrobějí si eura, vyrobějí si dolary, tak reálná ekonomika to je cement, železo, měď, jo, když chceš dělat infrastrukturu. Dneska má svět celkem vyrábí 4 miliony tun cementu za rok a z toho 2 miliony a něco vyrábí Čína. Jo, to se bavíme úplně o jiných kategoriích. Ty peníze můžeš vytisknout, jo, ale cement nevytiskneš. Přesně tak. Jdeme na další dotaz. Zdravím, pánové. Děsí mě závislost na Německu. Při první příležitosti nás zradí a prodají, píše Libuše Dosedělová z Brna. Tak to je taková otázka, jak to vidíš ty? No takhle, Německo se strašně změnilo. Ono, řeknu to ošklivě, jo, ale ono se geneticky vyměnilo. Že? Tam to množství přistěhovalců za kolik to je od skoro 80 poválečných let, je takový, že ten genetický kód Německa se opravdu změnil. Takže my nevíme, jak se Německo bude chovat v krizi. Nevíme. My víme, že nechtělo pomáhat ve válce Ukrajiny proti Rusku, nechtělo Ukrajině pomáhat a nakonec se zlomilo. Ano, ano, ano. Nakonec se zlomilo. Takže je tam spousta lidí v Německu, kteří chápou, že Německo se nezachovalo vůči Rusku nejlíp v Minských dohodách, že? A že by měli se vůči Rusku chovat jinak, když chtějí mít z Německa ekonomickou mocnost. A tu situaci nezvládli, přizpůsobili se anglosaské geopolitice a teď na toto Německo doplácí. A bude doplácet dál. A co to s tím Německo udělá, to v téhle fázi nevíme. Že? Zase ta hollywoodské dějepisectví nám představuje konflikt mezi Ruskem a Německem jako něco úplně samozřejmého, věčného. Ve skutečnosti i anglosaská geopolitika, i německá geopolitika v podstatě vycházely z toho, že se musí buď Německo s Ruskem spojit, to je německá geopolitika, a až do té fašistické hitlerovské pak najednou objevili, že se ta osa dá protáhnout do Tokia, což je nesmysl, že? Ale ta anglosaská, ta zase říká, nesmíš dovolit, aby se Německo s Ruskem spojilo. Přesně tak. A Nord Streamy byly už takovým náznakem toho hospodářského propojení, které by šlo ruku v ruce s politickým propojením, no a proto se museli zkrátka zlikvidovat. Když vezmeme základ současného dění v Evropě anglosaskou geopolitiku, tak můžeme říct, že v době narození Nord Stream byl odsouzen zániku. Ano. Ty se musíš zepřít anglosaské geopolitice, jinak tu Evropu nesrovná. My to Rusko potřebujeme z ekonomických důvodů. A představa, že ho obsadíme, jak si to myslel Hitler, to je nesmysl. Jo. A to znamená, my musíme s ním spolupracovat, když máme ve světě něco znamená. Tak, teď si řekni něco, co já tvrdím pořád, že Česká republika jako každý malý stát nemůže mít takové ty velmocenské manýry, s tím ano, s tím ne. My bychom se měli bavit se všemi státy světa, ze kterých bychom měli prospěch. Ale my to děláme zásluhou nejenom téhle vlády, ale už posledních několik vlád. To děláme všechno proto, abychom se opravdu stali rozvojovou zemí, kam už nás v podstatě někteří ti ekonomové zařazují. No, jsme takový, to už těžko můžeme v téhle geopolitické fázi změnit, to prostě z toho se nevím, aniž dokud nedojde k přeformátování geopolitického vzorce,
tak my prostě budeme odnož, ekonomická odnož Německa. Ano, bohužel. To ne, ne, nemůžeš z toho se dostat, protože musíš změnit vlastnický vztahy, musí se změnit chování Německa vůči nám. V žádném případě bychom neměli být protiněmecký. Tam je spousta sil, pro mě teda hlavně na levici, s kterýma se dá spolupracovat a který mají stejné pochopení k současným geopolitickým problémům, jako máme my. A to jsou naši přirození spojenci a bez nich se dopředu nenost. Na druhou stranu, abychom ty paní Dosedělové odpověděli, tak Německo nás nemusí zrazovat, já si myslím, to, a jsem zvědav, jak se na to budeš dívat ty, protože ono nás tak zcela ovládá ekonomicky, že si s námi může dělat, co chce, tak nás nemusí zrazovat, ale může nás vždycky využívat. Takhle, ono je to dvouvrství. V ekonomice vládnou Němci, v politice vládnou Američané. Ano, ano. No, to znamená, když ti ta ekonomika nepřesáhne do politiky, tak platí to, co říká Berlin. Když ti přesáhne do politiky, platí to, co říká Washington. A to ale platí i v Berlíně. V téhle fázi, v tomhletom geopolitickém cyklu, protože ta anglosaská nadvláda je jednoznačná. Kdo ví, jak se třeba, já nevím, dělal odposlech Angely Merkelovi, telefonicky, tak, a jak se z toho vybrusilo, že se a Němci tvářili, že se nic neděje, ne Američani, a Němci se tvářili, protože se nemohli dovolit rozlobit spojence, který má na jejich území základy vojenský. No a jak veliký, že jo? No, ty jsi říkal o tom, že Německo se drželo v té expanzivních válečných snahách, nebo řeknu vojenských, ne válečných, vojenských snahách z řadu, ale právě potom se došlo ke zlomu. No a dneska oni posílají na hranice Polska svý tankový jednotky, jak jsem se dočetl, aby prý byli připraveni, až ten zlej Putin vtrhne proti Polsku a proti střední Evropě. Víte, to přece ale já myslím, že tohle nebere nikdo vážně. Víš, tohle to jsou propagandistický taj. Politici se na západě dostali pod tlak médií do té míry, že musí hrát divadlo, tak jak si to ty média přejou. Nemůže si německý kancléř dovolit tvářit se jako že se nic na Ukrajině neděje, ono se tam samozřejmě děje, ale neznamená to, že by se Německo nebo NATO cítili ohroženi. Rusko země na to nezautočí, nepotřebuje to. No. Problém je samozřejmě rozpínání na to. No. Tak, ano. Ty máš, teď byla schválena obranná strategie České republiky, myslím, 4. října ji vláda schválila, a tam se píše, že to, že se Bělorusko dostává do závislosti vojenské na Rusku, tam je ta formace trošinku jiná, znamená ohrožení východního křídla NATO. Tak když vezmeš tuhle tézi a převrátíš ji, tak jak se mohlo cítit Rusko neohrožený, když si roztahovalo to do Pobaltí a chtěl si na Ukrajinu? Přesně tak, až do měkkého podbřišku, jak jsem se někdy dočetl. No, to je prostě zrcadlový efekt. Že? Ale podívejme se jenom do historie, ona se ta historie opakuje. Pamatuješ na karibskou krizi, když si Rusko chtělo udělat jako odvetu amerických základen s jadernými zbraněmi v Turecku, tak když se chtělo Rusko nebo Sovětský svaz tehdy udělat své základny na Kubě, tak málem tam kvůli tomu vznikla jaderná válka. No ale jak to nakonec dopadlo? Tajně se dohodli, že Rusové stáhnou rakety z Kuby a Američani z Turecka. Oni skutečně Američani z Turecka stáhli ty své tehdejší zastaralé rakety, ale dali tam nový. Ale dohodli si s Moskvou, že se to nezveřejní. To se tehdy nezveřejnilo, aby to nevypadalo v Americe jako prohra. Ano, Kennedy si to vyžádal.
To ale není konec toho příběhu. Ten příběh pokračoval dál. A v okamžiku, kdy stáhli Američani ty své tóry, ty své rakety z Turecka, tak vpluli do Středozemního moře ponorky americký s jadernýma raketama. To znamená, nahradili je plnohodnotně ty v Turecku. A když se podíváš dneska na mapu, tak vidíš, že dodneska mají Američané jaderné zbraně v Turecku. V Incirliku, no, jistě. No. Takže i tahle to byla hra taková, řekněme, trošinku podivná ze strany Spojených států. Přesně, tady to... A ty Rusové to vědí, jo, takže základní problém současné politiky je, že si ty politici navzájem nevěří. No, na jakém základě si mají věřit? Rusové dneska, naši to kritizují, samozřejmě ukazují, jak jsou Rusové zlí, ruší svoji ratifikaci na smlouvě, na ten comprehensive, úplném zákazu, zákazu pokusu s jadernými zbraněmi pod zemí. No, to je samozřejmě ošklivý, že to ty Rusové dělají, ovšem Američani to nikdy neratifikovali. No, oni nikdy nepřestali. Respektive ten dodatek číslo 2, že? Oni v podstatě nikdy nepřestali, to je taky pravda. Nicméně, co říkáš tomu, že ta válka na té Ukrajině přece nevypukla v tom únoru 22, ale ona vypukla už v roce 2014. A tam 8 let tam zabíjeli civilisty a svět mlčel. Ani slovo. To svět nemlčel, Západ mlčel. Tak Západ, ano, Západ tváře, mlčel. Že takového neexistuje. Ty ostatní to vnímali, to je právě optický klam našich politiků. Oni si myslí, že když to není v našich médiích, tak to není nikde. To už dávno není pravda. Ale první odpoutání se od neokolonialismu musí Afrika, Latinská Amerika, Asie udělat tím, že si vytvoří vlastní informační prostor. Základ konfliktu mezi Ruskem a NATO je v tom, že ten náš informační prostor je úplně uzavřený. My se tváříme jako superdemokrati, ale jak jsme si říkali před chvilkou, ani film ruský se pořádně nepustíme. Natož politické informace. Prohlásíme politické informace z Ruska za hoax, já nevím, úmyslnou lež, jo. A tečka. Ale nejenom a když to náhodou někdo opíše, tak je to dezinformace. Že? Protože to neodpovídá tomu základnímu kliše, který tady domácnou, to je ten netolerantní liberalismus. Ano, přesně tak, je to velice netolerantní. Ale kdyby jenom sem nepouštěli filmy a tadyhle ty, ale oni sem nepustí ani zpěvačku, tu Anu Netrebko. No, když má také rakouské občanství, teď je to směšné. A nejenom to. Já jsem se dozvěděl, v pondělí jsem tady měl válečného zpravodaje Milana Zaděláka. A já jsem se dozvěděl, ale já jsem to už věděl ze svých zdrojů, že České ministerstvo vnitra vypovědělo tady od nás jednoho člověka, který ho znám, ne osobně, ale byl už tady u mě v rádiu, jenom proto, že mluvil pravdu, cestoval po té Ukrajině, po Rusku, po Bělorusku, všude možně na Krymu byl a říkal o tom pravdu, tak ho, aby je tady, žije tady přes 20 let, platí tady přes 20 let daně, protože tady má firmu a teď ho do 14 dnů vyhostilo ministerstvo vnitra jako potenciální ruské nebezpečí, i když má ukrajinské občanství. Chápeš to, Oskare? Jo, tohle velmi dobře chápu, protože jak jsme si už několikrát řekli, jsme v rukou amatéru a ty musí prokazovat schopnost porozumět době a dokazují to tím, že se přizpůsobují těm základním liberálním klišek, který ventilují veřejnoprávní sdělovací prostředky a chceš-li teda
jsem dneska proti, ne i ten Hollywood. Jo. To znamená, ty musíš zůstat v těch základních kliše, když chceš něco v politice znamenat. Potřebuješ dobrou angličtinu a pokud možná absolvovat nějaký anglosaský kurz, stačí ti k tomu bakalář, jak jsme si všimli. Že ano, u našeho ministra zahraničí třeba. Nepotřebuješ ani absolvovat celé vysokoškolské vzdělání. No a potom mít ty floskule, ty správné floskule se naučit. Nic víc nepotřebuješ. Bohužel je to tak. Jinak pro vás, vážení posluchači, o problému ministerstva vnitra si tady budu povídat příští úterý od 19 hodin s bývalým ministrem vnitra Martinem Pecinou. Takže samozřejmě budeme brát v potaz i takovéto věci. Ale ještě jdeme na další dotazy. Tady. Dobrý večer, vážení pánové. Co říkáte výroku prezidenta České republiky, že by se mělo řešit ukradení majetku Lichtensteinu po druhé světové válce ze strany obnovené Československa obnoveného. Prý se jedná až o třetinu Moravy. Děkuje, Michal, 62. Ano, po více jak třetinu Moravy, ano. No takhle, ty výroky, které říká pan prezident, já si myslím, že máme dobrého prezidenta, akorát on má špatný lidi, kteří mu píšou projevy. Kdyby mu to vyměnili, zase mi napadají divný slova. Kdyby mu vyměnili ty, co mu píšou projevy, tak to bude docela dobrý prezident. No, že on je závislý na těch svých tvůrcích projevů. Co naděláš? No, tak řekl to. Naštěstí jeho pravomoci jsou tak malé, že nehrozí, že by se to stalo. Tak já si ale na rozdíl od tebe myslím, že to není dobrý prezident, protože kdyby to byl dobrý prezident, já si neumím představit, že by takovouhle pitomost řekl Miloš Zeman nebo Václav Klaus. Protože zase Miloš se vyznamenával s tím svým snahem k Palestincům. Víš? No, ano, máme na prezidenty velké štěstí. Máme, no, máme. Ale co říkáš na to, že prezident Pavel se postavil, právě už jsme o tom tady hovořili, o to zavedení, zrušení práva veto. Ale já si myslím, že vůbec neví, o čem mluví. Proto říkám, že je to dobrý prezident, akorát má špatný psavce projevu. No. Ale skoro neříkej mi, že člověk, který dělá prezidenta, se nezajímá o politiku delší dobu a neví, co to právo veta je, to mi neříkej, že tohle to neví. Tak on tomu nerozumí, on neví, že tím likviduje suverenitu. A on tu suverenitu ani neprocítil, ne? Protože on se nejšťastnější cítil v Bruselu. No? Tam měl servis, tam když odjížděl, tak to byl normální člověk, generál, jako každý jiný, že? Zvyklej na procesy politické, které probíhaly tady. Tam najednou se dostane do úplně jiného světa, se servisem úplně jiného druhu, s penězi úplně jiného druhu, tak tomu podleh. Takhle mezi náma 80, možná 90% lidí na jeho místě by tomu podlehli taky. Aspoň já jsem to viděl v politice mockrát. Moji kamarádi, když se dostali k těm výhodám, které přináší politická moc, potom udělali cokoliv, aby si je udrželi. Já jsem to zažil u svých známých taky. Máš pravdu. Ale abychom odpověděli na tu otázku, co říkáš na ten požadavek těch Lichtensteinů, který už tady to požadujou delší dobu a ty majetky byly znárodněny podle malého dekretu, takže celku nevím, proč by se o tom měli bavit. Já to taky tak vidím. To bude záležitost soudu. Nejdá se vyloučit, že bychom to prohráli, protože jsme prohráli nejednu věc tohoto typu. Je to o lobbystech, o penězích, které se do toho vloží, do toho procesu samotného. No, prohráli jsme horší věci. No tak v horší věci tady se jedná o víc než třetinu Moravy, opravdu. Ale oni neměli by to dostat. V téhle fázi ne, geopolitické. To by muselo být z naší strany abnormální vstřícnost. A na to nemá gebír prezident. Já jsem zažil dva vyhrané procesy. Jeden díky Lence Procházkové, také díky Lence Procházkové, to když byl desetiletý soud o vlastnictví chrámu svatého Víta. Jo, jo.
a druhý o ten hrubý rohozec. Ale já si o našich soudech nedělám iluze. No já už jenom, vůbec ne. No právě, tak co k tomu máme říct? Jestli se mě ptáte, jestli jsem proti tomu vydání, tak zaprvé si myslím, že jim to nepatří a za druhý v žádném případě nevydává. Pro Boha, jsme feudalismu nebo co? No, právě. A to budeme vracet potom kláštery, který zrušil Josef II. Zrušil Josef II, no. Pro Boha. A co ty naši šlechtici, kteří byli popraveni po bitvě na Bílý hoře, těm patří ten majetek Schwarzenbergu, ne? Sakra. Ano, ano, ano. Ale nejenom těm Schwarzenbergu, i ten lichtenštejnský majetek byl právě tenhle ten majetek získaný. No samozřejmě, no. Takže tyhle ty spory historický, to je jenom proto, že jsme v rukou bláznů, mají vůbec nějaký význam, že jinak by to bylo rukou mávnutí, no, jak říká. Přesně tak, kdyby to bylo normální. Ano, kdyby to bylo v normálním státě, tak ano. Ale ono, Oskare, oni si lidi neuvědomujou, že potom Bílé hoře odešla v podstatě elita národa, že jich bylo na 500 000 těch lidí, co odešli. No, jo, to já si to uvědomuji. No já vím, že ty jo, ale říkám, většina lidí si vůbec nespojuje tohle ten fakt. V současné chvíli jsou ty věci obecně ložené špatně. To znamená, ta pravděpodobnost, že ty soudy prohrajeme, je velmi vysoká. Jediný, co doporučuje, nesmířit se s tím a nepropadat depresi. No tak, kdyby jsme prohráli, tak jsme prohráli. Ale naši morální povinnosti je bojovat. To není otázka toho, jestli vyhrajeme nebo prohrajeme. To je otázka morální povinnosti. A osobní statečnosti? No, o tom vůbec nemluvím, tak to já zase moc u lidí nehledám už teďko. Ne? No, já už taky ne, protože stateční lidi dneska... Ono to je totiž nebezpečný. Proč by ti lidi byli stateční, když je dobrý trh, jít s proudem a jak se říkalo kdysi, smrádek, ale teploučko. Já vždycky, když propadnu těmhle těm otázkám, jo, tak vzpomínám na svůj velký zážitek, asi největší zážitek v období 17. listopadu. Přišel jsem do práce a tehdy už byl premiérem Marian Čalfa. Mě zavolal a říkal mi, že se u něj zastavil Jirka Dienstbier, tehdy už byl ministrem zahraničí, a říkal mu, že se včera disidenti sešli, bývalí disidenti s Havlem, prezidentem Havlem, tehdy už na Vikárce a bavili se o tom, že by měl být Čalfa odvolaný, protože zůstal členem komunistické strany. A on, Dienstbier, jakože jim řekl, že to není na dlouho. Tak jsem samozřejmě pochopil, oč jde Mariánovi, říkám mu, tak mi dej. Tak mi dal stranickou legitimaci a dal mi i průkaz pro vstup do budovy UVKSČ. Já jsem s tím zašel na UVKSČ Praha 1 za vedoucím tajemníkem a říkám mu, Marián to položil. Zavolali jsme, tehdy až defungovala Zetka, předsedovi komunistické strany, což byl tehdy Ladislav Adamec, vrátil jsem se na úřad a chtěl jsem říct Mariánovi, že už není člen komunistické strany, ale on tam měl nějaké jednání, tak jsem asistentce napsal na lísteček už nejsi člen KSČ a poprosil jsem ji, ať mu to odnese na to jednání a šel jsem k sobě do kanceláře. A když jsem došel do kanceláře, tak tam zvonil telefon a ta asistentka se mě ptala, jestli může mi taky dát legitimaci. Do půl hodiny, možná za 20 minut, jsem měl legitimace všech ředitelů o odboru na úřadu vlády a všech členů sekretariátu. Stranická legitimace. Tyhle lidi by mě před 14 dny, nebo 14 dní před listopadem, vyloučili ze strany za to, že jsem se scházel s Kocábem v Horáčku. Tohle je pro mě zkušenost jako neuvěřitelná, protože to byly nejprokádrovanější úředníci v Československu. Úřad předsednictva vlády. Federální vlády. Takže já jako když mi někdo začne říkat o odvaze a o morálce v politice, tak musím si počkat, až něco bude k řešení a jak se zachová.
na slova už vůbec nenám. Vůbec. No tak u nás to je velice jednoznačné, protože my, ač nám hrozí vězení, tak jsme svoji činnost nepřestali. No, proto se s tebou bavím. Děkuju. Kdyby jste přestal, jak se s tebou nebavím. Oskar, no to ne. Oskare, prosím tě, další věc. Ty jsi byl u toho, napsal jsi skvělou, já jsem ji tady už četl před časem, skvělou knihu Sametová revoluce, protože jsi byl u toho dění. Pořád jsou tady lidé, kteří si myslí, že režim schodili ty demonstrace a Letné a já nevím, tyhle ty shromáždění. Schodili to, anebo to bylo domluvené předem? Vždyť ti si to tam psal, ale mnoho lidí to knížku ani nezná, neví, že existuje. Jmenuje se to Sametová revoluce, napsaný Oskar Krejčí a je to úžasné čtení. Otevíralo mi to oči, protože jsem taky nevěděl spoustu věcí. Takže jak se vy ty díváš na to, jestli to opravdu ty demonstrace svrhly vládu? Ale to samozřejmě není pravda. Ta geopolitická situace už byla jasná. Já mám tu výhodu a nevýhodu, že se koukám na věci přes mezinárodní vztahy a když se podíváš na náš 17. listopad, tak vidíš, že už my jsme byli a Rumunsko poslední země, kde k tomu zlomu nedošlo. Takže myslet si, že se to udrží, je nesmysl. Když se podíváš na naše občanské fórum, tak jaký je rozdíl mezi občanským fórem a předtím už dávno vzniklým Neues Fórum v Německu. Že? To všechno je opsané. A tohle já jsem viděl. Navíc existoval nějaký Šachnazarov, což byl šéf kanceláře Gorbačova. A on byl kdysi ředitelem ústavu státního práva na Sovětské akademii věd a byl šéfem Společnosti pro politické vědy v Sovětském svazu. A já jsem se velmi dobře znal s ředitelem státního práva, ústavu státního práva v Česku, Československé akademie věd a ten byl na návštěvě v Sovětském svazu a jakožto předseda Společnosti pro politické vědy se zastavil u Šachnazarova a přivezl mi vzkaz. Když se s nima nedohodnete, tak poteče krev. Do dneška nevím, jestli to byla rada nebo vyhruška. Ano. A pamatuju si, jak jsem tehdy chodil s tím ředitelem našeho ústavu státu a práva, už se setmělo podle Vltavy a říkali jsme si, tak to jsme to pěkně dopracovali. Takže tohle to bylo geopoliticky, to bylo ložený. Potom jsou tu věci, které vlastně musel někdo udělat, abych tak řekl. A já do dneška smekám před Kocábem a Horáčkem, že se toho chopili a udělali to tak, jak to probíhalo. Jako já rozumím tomu, že lidi na naší straně barikády Michala Kocába nemají příliš rádi. Ta jeho knížka Vabank o sametové revoluci je výborná. Je krásně napsaná. Ideologicky je to úplně někde jinde, než jsem já. Samozřejmě. Ale je to jazykově brilantní a faktograficky, podle mého názoru, je to nejpřesnější, co bylo vydáno o těch procesech. Takže když chcete do toho trošku proniknout, tak říkají z druhé strany, než je to moje psaní, tak můžu jenom doporučit toho Michala Kocába. Tak já ho vůbec nemusím, já jsem se s tím, čest se s ním seznámit osobně a vůbec ho nemusím, protože... To je něco jiného. To je člověk... Ne. Ale napsal to tak. Hele, skládá hezkou hudbu? Skládá. Jo? Proč by nemohl napsat hezkou knížku? A nemusíš s ním souhlasit politicky, já to taky nesouhlasím, že? Ale jako napsané je to krásně. Jo? Já nevím, a faktograficky je to, kam se hrabou všichni ty historici, kteří o tom něco psali. To je všechno zmanipulované, tohleto. Ale já neříkám číst jenom Kocába. To jen si hezky přečtěte tu moji knížku. Tak. Ano, to je. Ale do toho plastického obrazu to patří. A tam je i ta úvaha u Kocába, jestli to organizovala státní bezpečnost nebo KGB a všechny tyhle ty věci. Já se držím zásady, kdyby to neprasklo 17. listopadu, tak to prasklo o měsíc později, nebo o měsíc později, protože ten režim už byl na kolenou. No.
z geopolitických i vnitropolitických důvodů byl na kolenou. Tak šlo o to jenom, jestli poteče krev nebo nepoteče. Tak na to máme tady další otázku. Listopadu nebo 10. prosince. Tady otázku. Dobrý večer. Pane Krejčí, rozdělení Československa proběhlo bez jediného výstřelu a kapky prolité krve. Je to v historii málo kdy viditelné. Jak jste se díval na rozdělení Československa vy? Ptá se posluchač Milan. Já jsem byl zásadně proti, ale smekám podle mého názoru Mečára a Klaus, pardon. Si zaslouží Nobelovu cenu míru za to. To jako, je vzorová ukázka toho, když už se to nedá udržet, jak se to má rozdělit. To bylo jako, je vidět, že jsme, jak se říká, nadneseně bratrské národy. Ze dvou řešení zvítězilo to horší a vyhrálo s hezkým způsobem. No. Dlužno říct, že já jsem na to osobně viděl, protože když jsem tady nemohl učit a tak, tak jsem odešel na Slovensku, tam se o mě postarali, tak řekl, protože už bylo Slovensko samostatné, ale vždycky jsem byl přivržencem toho, že máme dvě vlasti a to je Česko a Slovensko. Do dneška se snažím tam jezdit, kdy to jde, už to není tak často, ale jezdíval jsem co 14 dní a přednášky na akademii je to tak toho. Nedám na Slovensku dopustit. Takže já jsem byl vždycky proti, dokonce hned po rozpadu Československa byla založena organizace, taková malá neživota schopná za obnovu. A to bylo poprvé, kdy jsem se setkal s Milošem Zemanem na téhleté půdě. A ta organizace brzy zanikla. No. Je to celkem logické. Ono ta, někteří alternativci i dneska, já jim říkám blouznivci, tvrdí, že jsme se nerozdělili legálně a to jsou nesmysle, ale že bychom se zase měli spojit a já nevím, co ještě. Já jsem se ptal slovenských politiků i novinářů některých a moderátor slovenské infovojny Noro Lichter mi tehdy řekl o tom spojování. Na Slovensku by Čech nemohl robiť ani vrátníka na ministerstvu. A my máme premiéra. Jo? Ano. A Peter Marček určitě znáš, tak Peter Marček mi na to řekl, proč nám chtějí ty lidi vzít vlastní stát, o který jsme usilovali tisíc let. A to je i můj ten. Proč jim chceme vrátit těm Slovákům, těm lidem vzkazů, který furt říkají o spojování, proč jim chceme brát vlastní stát, který opravdu ho neměli, když nepočítám ten válečný. Ale o co se budu vždycky snažit, a to je proč si beru slovenské hosty do Českého rádia, protože my jsme skutečně, a já to tak cítím, bratrskými národy a to bychom měli pěstovat. Tam je jediný problém velký. To, co vzniklo rozdělením Československa, to znamená samostatné Česko, samostatné Slovensko, to se dá nazvat geopolitickým minimem státnosti. Kdyby došlo skutečně k hluboké krizi, tak my se v tomto tvaru ani náhodou neubráníme. Slováci zvlášť, Češi zvlášť. Když by se oživilo, já nevím, reminiscence kolem trianonské smlouvy, Slovensko to neustojí. Když by si Němci vzpomněli, že nejkratší cesta z Berlína do Vídně vede přes Prahu, taky to neuhájí. Přesně tak. Ale doufejme, že tyhle ty problémy geopolitické se ve střední Evropě neobjeví. Teď v téhle chvíli ani náhodou, jo, to jsou jenom historické reminiscence, ale pořád mě to, tak říkajíc, v zátylku svědí, protože geopoliticky opravdu jsme na tom bídně Češi i Slováci. Ano. Takže držet pohromadě to, co předvedl náš prezident, když vstupoval do slovenských voleb, to byla projev politické nekulturnosti. No, přesně no, tak. To bylo, Robert Fico to nazval vměšování v priamom prenose. Takhle, já si pamatuju, když někteří Češi
se vměšovali na straně směru, jo? Takže vměšujeme se, tak říkají všichni, jo? Ale ten se, náš prezident současně se vmísil, tak říkají, krajně nevhodným. Krajně, ano, krajně nevhodně. Krajně nevhodně, no. Povídá se s tebou velmi hezky. Oskare, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Vím, že jsi hodně zaneprázdněný a tak proto ti děkuji, že jsi si na nás udělal a na naše posluchače čas. Vždycky se s tebou hezky rádo povídá. Já ti přeju, ať se ti tvoje knížky daří psát. Těším se, až nějakou zase dostanu. Jo, ty bys mě uhnal. A hlavně hodně zdraví, protože to zdraví je to nejdůležitější, že jo. Takže děkuji moc i za naše posluchače. Já děkuji tobě a našim posluchačům také moc děkuji, že s náma vydrželi. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Oskarem Krejčím, profesorem Oskarem Krejčím. A zítra tady bude další vysokoškolský pedagog a to bude tady docent Radim Valenčík, který je známý těmi svými skvělými analýzami a pro nás si připravil analýzu slovenských voleb, polských voleb a určitě se budeme bavit i o té Ukrajině a Izraeli. Takže to bude zítra od 19 hodin. Ode mne to je dneska všechno. Já se s vámi taky loučím a přeji vám krásný dobrý večer a potom dobrou noc.